OK, takže já si dám u dalšího videa. Vidíte si, že vypadám tak, jak vypadám, ale akorát jsem byla z postele a mám tady jeden pikantnější úkol, který bychom se nechtěl dělat předtím, než si udělám vlasy. Rozpatlej si na hlavě jogurt. OK, a já vás nemám rád. Kdo kouká na můj Facebook, už ví, že tohle to budu dělat, akorát mi přišla zpráva. Tady mám ten jogurt. Mě nevíte, jak vás mám rád. Jo, je tam. Jo, ty vole. Tak nějaký šampon. Jo, sexy. Jo, super. OK, tak jo. Takže máte z toho velkou radost, doufám. Já to beru jako nějaký gel. Swag. A teď si jdu mít hlavu. Takže za chviličku jsem tady. Jak teď to vypnu foťák, fuck. OK, takže jsem to zpátky, teď si budu hodně muset hlídat ten záběr, protože jestli to smažu, tak si jenom je asi zabít. Je to fakt taky divný, lepká se to tam, ale přijde mi, že mám ty vlasy teďka takový, že mi víc drží a tak všechno možný. A rozhodně děkuju tomu, kdo mi tam ten úkol dal, protože z ní mám mega radost. Je to rozhodně sranda a já myslím, že i vám se to snad bude líbit. A já myslím, že teď už konečně můžeme na ty normální otázky a úkoly. Byl jsi na zaříkávači lží? Na zaříkávači lží jsem nebyl a myslím, že tam nebyl ani někdo z mých kamarádů. Samozřejmě myslím si, že on se ani ten nejfake neodhalil úplně přímo. Možná jo, co já mám teda vědět jakoby z toho. A koukal jsem na video, mega super. Už jste se někdy dostali do problému s policií? Jo, a docela hodněkrát. Natočíš další parkour video? Prosím. Další parkour video, nevím, jestli natočím ho určitě časem, ale teďka se na to určitě necítím jak časově, tak ani normálně, že bych jakoby nějak luxusně skákal a nechci video točit jen tak jako minulý rok, protože na to mě prostě vyhecovali šestáci, sedmáci a tyhle jste lidi, kterým jsem to prostě slíbil. Kam jdeš na střední školu? Novovesečanská multimediální tvorba. Říkal jsem to už párkrát ve videu. Nechceš natočit Ice Sketch? To je to, co točí Jirka Král. Samozřejmě, možná jednu epizodku zkusím natočit, uvidím, jestli by vás to třeba bavilo. Kdyby jo, tak bych v tom možná i pokračoval. Proč točíš takovouhle sérii na YouTube, když je tady plno? Já tuhle sérii točím, protože odpovědi na otázky, které mi dáváte třeba mě a Proximu, dám jenom příklad, nemusí být vždycky na to stejné odpovědi. Točíš jenom pro prachy. Řeknám to takhle. Kdybych já točil jenom pro prachy, tak bych vydával video každý den, a který by bylo úplně bezvýznamný, jako jsem to dělal dřív. A to nebylo proto, že bych točil pro peníze, ale protože mi šlo hlavně o odběratele. Navíc, kdybych točil pro peníze, tak bych musel mít aspoň víc odběratelů. Kdybych chtěl dělat cokoliv jiného pro prachy, tak klidně radši chodím na brigádu, místo toho, abych tady teďka stál před kamerou a něco vám tady blbýho vykládal. Bolí anal? Nevím, na to se zeptej svýho táty. Budeš ještě dělat nějakou písničku? Nějakou písničku určitě ještě budu dělat, zrovna mám jednu rozdělanou, ale úplně nevím, jestli tuhle tu zrovna dodělám. Začátek není špatný, ale nevím, jak by jsem v tom mohl pokračovat, takže kdyby mě něco napadlo, rozhodně ten projekt hned nemažu. Kdyby mě prostě něco napadlo, tak to tam určitě nadvu do té písničky. Takže až nějaká taková bude, tak nebojte se, budete první, kdo to bude vědět. Musí být holka hubená? Nevím, no, nesmí to rozhodně tlustá. Chodíš často do klubu? Do klubu jsem dřív chodil častěji, teď už tam moc nechodím a čekal jsem, že přes prázdniny budu pořád někde a nejsem, jsem spíš doma nebo venku s kamarádama nebo tak. Sněs rohlík se zubní pastou, jestli chceš. Já se fakt nemám rád. OK, vzhledem k tomu, že jsem našel rohlík, vzal jsem se housku. Pastu tady máme Meridol a to je trochu pálivá, mám ponětí. Takže já si to jdu namazat. Ta pasta je trochu průhledná, ale myslím, že je docela vidět. OK, takže takhle máme tady tu pastu, já nevím, ona moc není vidět proti tomu sluníčku. Kdybych vám to možná ukázal nějakým takovýmhle způsobem, tak vidíte, že tam je modrá pasta. A nebojte se, to rozetření po celém tom, jenže tam, kde je toho jakoby méně, to průhlední. Takže vám děkuju. Ta houska je hrozně tvrdá, ty vole. Fakt, a hrozně to pálí ještě ke všemu. Miluju vás, fakt, že moc. OK, snit jsem polovinu a je to fakt hnusný, mám tohle celý prsty a pálí mě z toho držka.
teď si jdu umýt ruce a vypláchnu pusu a hned jsem zpátky. Fajn, že jsem tady zpátky. Sněd jsem fakt jenom polovinu, protože je to takový hrozně nechutný. A hlavně už nemáme tolik času, protože každou chvíli má přijít máma a já potřebuju dotočit tohle video co nejrychleji. A ještě ke všemu musím uklidit. Takže až máma uvidí tohle video, tak mě asi bude zmátit na řečku, nebo já fakt nevím. Ale ten bordel, co jsem tady udělal a to jídlo, co jsem tady vlastně vyhodil z okna, když tak vezmu, by mě za to asi fakt zabila. Takže pokud vám tohle video líbilo, můžete dát like, po případě odběr a ještě k tomu můžete sdílet, aby ho viděli i vaše kamarádi. A já teďka to budu teda uklidit, děkuju vám za vaše super úkoly a u dalšího videa se mějte. Čus.